Výstavba nové knihovny probíhá přesně podle stanovených harmonogramů. Žádné problémy, které by brzdily stavbu, se při rekonstrukci neobjevily. V tuhle chvíli probíhá kompletace vlastně oken, dveří a podobně. V objektu jsou hotové podlahy a montují se instalace, vlastně technické instalace. To znamená vzduchotechnika, elektroinstalace. Je to poměrně náročná část, protože objekt vlastně je na tom založen. Nové prostory nabídnou kvalitní zázemí pro personál, ale především výrazně zlepší služby pro čtenáře. My se těšíme na to, že budeme působit v nových prostorách, protože nám se zvětší možnosti pro poskytování služeb, ale i třeba pro spolupráci s univerzitou, s různými spolky, s různými spolky handicapovaných občanů, kterým doteďka služby poskytovat nemůžeme. Nemáme kde, nemáme jak. A po 16 letech budeme konečně zase mít dětské oddělení. Bývalý tovární objekt Vertex prochází přestavbou od zimy loňského roku. Budova se bude moci po dokončení pochlubit například schodišťovou šachtou v podobě hřbetu knihy nebo plastikou velryby na střeše. Celkové náklady na výstavbu Centra celoživotního vzdělávání jsou 197 milionů korun a nosná část projektu bude hrazena z evropských peněz.